Pan Odvárka je tady, je, dobře. A prosím vás, teďko bychom si zrekapitulovali trošku naše čerstvé volby, tak jak jsou na YouTube, nebo jak se mi zdá, že je to docela vtipně zpracovaný. Tak se podíváme na dvě ukázky. Prosím, první. A teď si vás koupím. Všecky. Budu teď s vámi mluvit naprosto otevřeně, pane Andersone. Jste tady, abyste nám pomohl. Co kdybych vám nabídl tohle? No, pane Andersone. To jste mě zklamal. Nechte si ty gestapácký manýry. Tešíme. Tohle druhá ukázka. Tam bylo ale lidí. Koho jsi volila? No, Babiše ne. Tohle, to je on. Já jsem taky volil Babiše. Hajzle jeden. Thank you.